Ahoj, já jsem Ksarou, srdečně vás zdravím k dalšího videa a u prvního videa ze série recenzí na nový československý tanky. Jak asi všichni víme, tak včera byl patch 77, který nám mimo některých změn, některých buffech, který si možná projedeme v nějakým příštím videu, jako například Nerf devítkovi Vickersa, nebo buff všech německých superhevin, kromě VKKčka, tak nám přenesla asi tu jednu z nejočekávanějších liní celkově v historii tanků, a to právě linie československých medek, Počínáš Škodovkou, to T25, na kterou se právě v tomto videu podíváme. No a každý den teďka budeme uh, vám, nebo takhle, každý den vám teďka udělám uh, jednu recenzi na jeden z těch tanků. To znamená zítra na konstruktu, pozítří na TVP a, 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 tak dále, a tak dále. Takže, uh, ještě schrnutí, pokud jste, pokud třeba vás úplně ta ta aktualizace misnula, tak vám velmi doporučuji se podívat na záznam včerejšího streamu, na záznam Tech na TVP, kde jsem live na streamu všechny tady ty tanky hrál a ukazoval jich gameplay, takže pokud chcete nějak víc kontentu s československýma tankama, tak se hrozně podívejte tady na tenhle ten stream. Tak, Škoda T25. Šestkový, šestkový zásobníkový metko, který je dle mého názoru jedna, jedna z nejlepších šestek, minimálně jedno z nejlepších šestkových medek a může za to právě to dělíčko. Je to, je to 3 ranka se zásobníkem, uh, 160 alfa, tři rány v klipu a, a asi ta jako nejzajímavější věc, 1,5 vteřiny interklip. To znamená, vy jste schopný během tří vteřin udělit 480 damage, což je na týru 6 neskutečně silný. Vy prostě za tři vteřiny berete jakýmukoliv jinému šestkovýmu medku polovinu HPček. A s tím, že nabíte v úzovkách jenom 14 vteřin, což není zas takový problém, protože jste velmi pohybliví, jezdíte 60, jste obratní, couváte 20, to znamená, můžete rychle odsouvat z nějakých nepříjemných pozic. Máte docela slušnou pene, přece jenom je to šestka, takže těch 185 na goldu by vám mělo stačit. Gun handling je takový, mm, ale opět, je to šestka, na šestkách nemůžeme čekat gun handling, dobrý, jako mají třeba ruský metka, a velmi velká výhoda tohoto uh, tohohle tanku tak je deprese děla. Jelikož máte 10 stupňů deprese, tak vám to dovoluje hrát přes spoustu různých horizontů. A celkově hraní s tím tankem je velmi, velmi příjemný. Armor tohohle tanku tak, takřka neexistuje, máte 50 mm ze předu, uh, dokáže ocenka trošku ten mantlet, případně tady ty plošky, když vám trfí, ale jinak jste uh, víceméně jenom vodotěsný papír. Uh, možná některý z vás si Můžou říct, že to je úplně stejný tank jako tahle německá prémiová T25. Máte vlastně pravdu, tohle je v podstatě stejný tank, který vyrobila Škodovka akorát v té hře je braný jako, jako německý, asi tak, že jsme ho vyráběli pro Němce, nebo já nevím, jak je tam to přesný historický okýnko. Určitě mě nějaký historik v opraví. No a k tomuto tomu tanku. Uh, má velmi zábavný gameplay. Díky tomu, že máte fakt zábavný a velmi silný dělo a jste pohybliví, tak máte velmi zábavný gameplay. Uh, co se statistik týče, tak netřeba to asi nějak úplně dlouze okecávat. Uh, řekneme si něco o vybavení, řekneme si něco o playstylu a ukážeme si třeba dvě naživo komentované bitvy, které si za chvilinku zahrajeme. Co se vybavení týče, uh, já vozím Ventu. Je, moje krédo je, že na, že na každý zásobník patří kalibrovky. Nicméně, na ty low-tier zásobníky, kde ty kalibrovky přidávají fakt jenom pár milimetrů penetrace, si myslím, že je ta Venta skoro i lepší varianta. Zrychlí se vám reload, celkově ten tank bude o něco o něco výkonnější. Takže já volím Ventu, volím obě vybavení na čas doměření, protože jak máte extra krátký interklip, tak uh, mezi těma ránama nestíháte doměřovat na full, takže kolikrát. Vy třeba i máte vteřinu a půl interklip, ale i když máte už ten další náboj v klipu nabitej, tak si radši počkáte, abyste tu ránu doměřili, což ten tak malinko downgradeuje a trošku to předurčuje, abyste tenhle ten tank hráli spíš na blízko, protože na větší vzdálenosti celkově ty český zásobníky nefungují úplně dobře. Pak tady mám obraný systém, mám tady lepší HP, nástroje, optiku, akcelerátor a další trvání opětších kapek. Munici, takhle vidíte, máte 60 kusů munice, takže si s tím můžete hrát víceméně libovolně. Mám tady smažák i guláš uh, a vylepšený palivo, abych trošku ten tank ještě udělal víc mobilní a klasický klasická kombinace spotřebáků v podobě dvojích oprav a z uh, toho engine boostu. Tak, uh, já si myslím, že netřeba, že netřeba nadále, netřeba nadále uh, diskutovat o statistikách tohoto tanku. Dneska se přepneme na iPadovou scénu. Teda pardon, že vám to rve uši. Pardon, že vám to rve uši, já to radši mutnu. Ta hra nevím o tohle peče má nesynchronizovaný zvuk načítací obrazovky se hrou. To znamená, že načítací obrazovka je extrémně nahlas a nejde si jim nic dělat. Je to i na kompu, i na ipadu. Takže se omlouvám. Takže. Včera, včera, na úplném streamu jsem s ní zahrál uh, pár bitev, nebyly to úplně nějak šťastné bitvy, takže doufám, že se teďka bude dařit o něco, o něco málo víc. Tak. Budeme doufat v nějaký šestkový matchmaking, protože samozřejmě s tím tankem, uh, když se dostanete do pětkového matchmakingu, tak vy s troškou štěstí jste schopný porolovat štuga na zásobník a, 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 dát štuga prostě za pět vteřin do garáže, pardon, za tři vteřiny do garáže je úplně naprosto šílený. Tak, hodilo nás to na kastu, do šestkový matchmakingu, takže děkuji, děkujeme hro. No a jelikož mají jenom jednu heavenu, a celkově na šestkách se, na šestkách ten gameplay funguje úplně jinak než na desítkách, takže asi zkusím, asi se zkusím dostat nahoru, nahoru na kastu. Budu tu mít se sebou i nějaký support, což je super. No a za chviličku, za chviličku tady bude demonstrovaná ta maximálka. Vy se prostě na tu 60 fakt dostanete a vy drandíte. Vy prostě drandíte. Jedete rychle, což je, což je úplně skvělá, skvělá feature. Bez problémů se dostanete na jakoukoliv klíčovou pozici. Tak. Na druhé straně máme ty naše heviny. Nepřítel má tady hevinu jenom jednu, to znamená, že... A, škodovka. Škodovka jedna vystřelená. Nechce ještě úplně dobrý střevo vystřelený, takže teďka v tuhle chvíli by bylo úplně super, kdyby jsme je nějak rašli, ale mají tu, mají tu převahu, takže já nechci ještě úplně zbytečně ztratit HPčka. Střevo, střevo vpravo. OK, podila na sučko. Hm. A to nebude ta hra, tohleto. to. nebude ta hra. To nebude ta hra. Hm. Tohle je prostě low tier. Tohle jsou prostě low tier bitvy tohle to jsou prostě low tier bitvy, s tím nejde udělat <laughs> absolutně nic. Nečekal jsem, že budu mít na Castile 6 tanků. Oni mě měli na Castile 6 tanků. Hm. Tak, to mě teda trošku mrzí. <laughs> tohle to jsem opravdu nečekal. A jelikož tohle to, tyhle videa natáčím na one take a chci vám tady ukazovat opravdu bitvy, který s tím tankem mám, nejenom prostě epický replaye. Tak. <laughs> hold, i takovýhle bitvy se vám někdy na nízkém týru můžou přihodit. Já se tady jenom trošku snížím hlasitost zvuků. Na tři třeba. Tak. A tohle to bude asi bohužel, asi, asi bohužel proherní. Uh, takže. Hm. Co k tomu víc říct? Uh, nic. <laughs> Pardon, omlouvám se, omlouvám se. Um. Můžete mi napsat do komentářů, jak se měl tu bitu zahrát jinak. Jestli jsem měl opravdu jet na ten mit. Nešlo udělat nic. No. Uvidíme, co náš tým tady s tím ještě vymyslí. Tak i misuje, už, už skoro už je 0 3, takže tahle bita už asi nebude mít úplně dlouhého trvání. Fotbalový kávesko nám umřelo, činu, činu to bude mít taky za chvilinku za sebou. O, tady si s nějak už poradí s tím ATčkem. Jak pokud jste si nevšimli, tak v novém peči, mimo to, že teda přidali český tanky a bafly, bafly a nerfly nějaký tanky, tak taky změnili čínský hlasy národ, národnostní posádky a změnili engine sound. To znamená, že zvuky v této hře zní něco jinak. Teďka můžete slyšet, že bounce baun, nutí rány zní jinak a výbuchy zní jinak. Tak, tady už nepřítel dopne ty naše tanky. Pokusíme se si zahrát teda o něco, o něco. Tak, to, to, bylo rychlý. To bylo rychlý. Doufám, že další bude lepší. Ne, tadyhle, tadyhle v tomhle videu vám budu muset ukázat o jednu hru víc. tato ta se nepočítá, tato ta se nepočítá. Tady tohle byla demonstrace, uh, za prvý ty nové tanky dostávají extrémní fokus, fakt. Vy, co jste byli včera na streamu, Uh, hrál jsem TVP, hrál jsem ho na kanionu a hrál jsem do severní báze, jel jsem doleva a dojeli si pro mě čtyři tanky. Čtyři tanky, to je úplně naprosto šílený a bohužel ten fokus je u nových high anti anticipated tanku, bohužel očekávaný a nedá se s tím bohužel tak nějak nic moc dělat. Tak, klasický tier 6 matchmaking v dnešní době, to znamená třeba 6 škodovek v jedné bitvě, včera jsem měl rekord 9 škodovek v jedné bitvě, 5 v enemy a 4 u nás, což jako, to pak je docela slušný kernič. Tak, já si najedu tadyhle na pozici, zkusím se spotnout nějaký, nějaký, tanky při nájezdu nahoru, ideálně do nich proměnit nějaký první klip. Tak, škodovka, jedna, bohužel. Druhá, tak přibím. Bohužel jsem jednu tejknul, ale v zásadě asi tak hrozně nevadí. Mám za chvilinku nabito, už jenom 6 vteřin. Ten reload těch necelých 14 je velmi v pohodě. Na to, jak rychle ten klip uh, jste schopni unloadnout a tak rychle dát damage, tak to je naprosto balanced. A díky tomu rychlému interklipu jsem tady stihl dát dvě rány té Škodovce, než on vůbec za ten kostel. Že je hrozně příjemný. Tak už mám tady tři rány na se A chtělo by to teďka přejet ten vršek. Co můžeme začít věnovat. ...tý spodní části mapy. Nepřítel je dole. Projel bází. Tak, chtěl by to tady tu Škodovenku. Super, jedna Škodovka mrtvá. Jedna, druhá Škodovka mrtvá, já se rovnou přebyl celý klip. A Leopard. Leopard, když mu dám celý klip, tak mu zbude ...120 HPček, 130 HPček, tak to rovnou můžeme vyzkoušet. Co se stane s pětkovým Leopardem, když na něj najedete. A budete trefovat samozřejmě, což je jako důležitý předpoklad. Tak, Leopard se rozpadl, děkujeme, next. No, a zbývá je 14 KV-2, to je Škodovka. Takže já opět využiju té pohyblivosti, přesunu se. Ale KV-2 vystřelená, takže toho já teď musím využít. A klipnu tady tu Škodovku, ať si ji zbavíme. Tak, Škodovka vystřelená krásný kill, už mám 15 stovek. No a ještě ta T14, VK a KV2. Na tu KV2 si musím dát pozor, on by mě mohl smahnout na ránu, takže to rozhodně nechci. Tady se mi nejspíš povede vyžrat si tu T. Té... Dobrý, super. Mám dvě rány v klipu, asi si je nechám. Nalítnutý KV2 na záda a dám mít dvě rány. Jedna, dva. Tak, mi tým už se o ní postará a Bývá si dojet pro to VK, který teoreticky si budu moct taky sežrat já. Asi neúplně celý, ten agent mu asi nějaký, nějaký rány dá. Jedna. Teo, no nevadí, nevadí. No, tady jsem si, tuhle tu bytu jsem si malinko spravil reputaci z té předchozí, s tím, že ta předchozí si troufám říct, že nebyl můj špatný play, jenom jsem nečekal, že prostě bude pětanku na kastýle, kdo by to byl čekal prostě. <coughs> Takže tadyhle malinko zlepšení score, 2000 damage. A tohle to je přesně, Nějak gameplay, uh, o který se chcete s tím letím tankem pokoušet. Napadat nepřítele do boku snažit se vyhledávat si ty cíle, které si můžete ideálně klipnout na zásobník. Protože, jak říkám, mít, uh, mít 480 barst během 3 vteřiny je extrémně silný. Cokoliv má pod 400 HP, nebo vlastně pod 500 hpček A najedete na to a za předpokladu, že probijete všechny, tak to umře. Je to, je, je to strašně silný. A jako četa těch dvou tanků... By mohla být na, na tom týru docela zajímavá kombinace, třeba no potahání in Tak opět šestky. Naštěstí jsme se ne, nedostali do sedmiček. V sedmičkách už, už ten leták samozřejmě trošku ztrácí, protože fakt nemáte vůbec žádný pancíř a na sedmých týrech jsou i lepší zásobníky než je tohleto, ale stále je to, dle mýho skromně názoru, může se mnou nesouhlasit, ale je to jedno z nejlepších šestkových tech medek. No podotknul tech medek. Tak, svítím. Takže já se nepohodnu nikam dopředu, nechám je první, tady to Y. -ko. A vidím tady 12 tunku, takže jedna, dva, tři, do dle francouzského lajta šestkového a francouzský šestkový light je na polovině hápeček během tří vteřin. Já mám za chvilinku opět nabito, to znamená, že tentokrát se asi pokusím klipnout tady toho Shriekinga. Bohužel jsem mu bouncnul, on se mi schoval. No nevadí, zkusím tady dvě rány do toho střeva proměnit rychle. Dostal jsem munice a dostal jsem nějak nepříjemný nástřel, to se tady úplně nehodí. A VKčko vidím. Vidím VKčko, a tohle se mi jeví jako 800 free HP, takže plzeňský blafák. Jedna, dva, tři. Bylo by super, kdyby ho někdo dopnul. Třeba to je ta škodovka. Tak, pecka. Tak, bohužel prohráváme. Uh, a oni mají ještě, ještě nějaký zásobníkový tanky. Mají ještě tu škodovku, mají střevo, na to jsem si dát pozor. Podle mě ten můj tank se tady bude ještě hodit v té bitvě, ten můj potenciál. Kdybych umřel, možná by to nemuseli ti naše vyhrát. máme ještě fulápet tygra A 12 tunka dělá chybu. Já teda netrefu, takže... Taky nic moc, zůstal jsem tady... Mm. Tady jsem měl ty terány, jsem měl proměnit. Tyhle terány jsem měl proměnit, to nebylo dobře zahraný. No a nám prošlo ten vršek, já teďka musím ujet. Já teďka musím ujet a pokusit se to zahrát nějak z větší vzdálenosti, ideálně si najít nějaký tank na zásobník, třeba tu 12 tunku. Jedna. Samo zase misnul prostě. Zdramuj se o mě. Ah! Tady kdybych trefil to héčko do za tý 12 tunky, tak bych to přežil, bohužel, bohužel. Jsem ho netrefil. Křivý prsty, křivý prsty. Takže, opět další prohra, nedá se nic dělat ty bitvy, které tady hrajou, hrajou na život, takže jak jsem říkal to prvního videa. Když se ty bitvy hold nepovedou, tak budete mít hold ve videu nepovedený bitvy. <lip> Nic neudělám. 16 damage, takže výsledkově docela hezká hra. že Reeking měl taky docela hezkou hru. Já si myslím, že v těchto těch dvou bitvách, tu první nepočítám, tak byla, bylo pěkně ukázané, jak se, jak se ten tank dá hrát a ten jeho potenciál, uh, síla, hlavně, hlavně toho dělá. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si vymyslíte o tomhle tanku. Jestli se mnou třeba sdílíte ten názor, že to je jedna z nejlepších těch tří středních šestek. A... a, tak, doufám, že si s tím tímhletím tankem užijete spoustu srandy, protože je fakt zábavný a je velmi, je velmi výkonný. A bohužel teda 6 bit je v 34 winrate úplně nenasvědčuje tomu, co tady teďka říkám, ale věděli jste tu první a poslední bitvu. Hold. Tohle je, low tier matchmaking. Tak jo, já doufám, že se vám tady ta recenze na Škodu tedy T25 líbila, určitě se těšte zítra na recenzi sedmičkovýho týru a to konstrukty T3400, což je velmi zajímavý tank, je to v podstatě 34 se 100 mm dělem, vysokou alfou a tenhle tank je fakt dobrý, včera když jsem ho hrál na těch 3 streamů, tak jsem se ho užíval. Takže tak, tak jo, pokud se vám teda recenze líbila, budu moc rád, že ohodnotíte video lajkem. Nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mý tvorby a další streamy. Teďka budou hodně streamy s TVPčkem a recenze na československý tanky. Ty moc krát poděká všem členům za vaši ohromnou podporu. Je vás tady už skoro 150, já to úplně nechápu. Já, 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 já hrozně děkuju. Já děkuju hrozně každému z vás. Joiněte taky můj komunitní Discord a můj Xero Instagram, odkazy jsou v popisu pod videem, ať vám neuniknou žádný další zajímavý dovinky, streamy, soutěže a tak dál a tak dál. Tak jo, nezbývá mi nic jiného, než vám poděkovat za sledování, přeju vám hodně štěstí v grindění československých tanků a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.